Jednomu chalupníku nezůstalo z celého jmění nic více než slepice. Poslal ženu na trh, aby ji prodala. A zač? Ptala se žena. No zač, co trh platí? Žena vzala slepici a šla. U města potkala jednoho sedláka. Strejčku, kupte slepici, křičela na něho. A zač má být? No, co trh platí? Trh platí groš. No, tak je za groš. Sedlák dal ženě groš a ona mu dala slepici. Šla do města, koupila za krejcar pytlíček, za krejcar provázek a za jeden krejcar dala do měšce. Potom si ho pověsila na hůl, vzala na rameno a šla domů. Chalupník dělal ukrutný rámus, když mu žena stržený peníz přinesla. Ale pomalu se mu to v hlavě rozleželo a on pravil k ní. Teď nebudeš bita, půjdu do světa a nenajdu většího blázna, než ty jsi, pak tě teprve zbiju. Šel tedy do světa. Jednoho dne přijde do města, postaví se před zámek, z jehož oken se paní dívala, začne skákat a ruce i hlavu k nebi zdvíhat. Paní se chvilku na něho dívá, ale potom pošle sloužícího, aby se zeptal, co ten člověk dělá. No, co dělám? Chci do nebe. Já jsem se tam s jedním kamarádem pral a on mě srazil dolů. Teď nemohu najít díru do nebe. Sloužící běžel zpátky a od slova k slovu paní vše vyřídil. Paní si hned pro chalupníka poslala. Ty jsi byl v nebi? Ptala se ho, když k ní přišel. Ovšem, že byl. A zase tam půjdu, odpověděl chalupník. Neznáš tam mého synáčka? A což bych ho neznal, on tam sedí na peci. I bože, na peci? Nebyl bys tak dobrý, abys mu vzal s sebou tu těch 300 zlatých a na 6 tenkých košil a řekl mu, že tam brzy přijdu, ať si nestýská a žádnou nouzi netrpí? Milá, rád to všecko vyřídím, jen mi to dejte. Paní mu dala peníze i plátno a on šel do nebe. Za městem si sedl u plotu, zastrčil peníze i plátno do nohavic. Sotva sedlák odešel, přijel domů pán zámku. Paní mu hned vypravovala, co poslala synáčkovi. O, ty nepředložená ženo, kdo to jakživ slyšel, aby spadl někdo z nebe? A kdyby spadl, aby se tam zase dostal? Chytrá šelma tě ošidila. Paní povídala, jak ten člověk vypadal a pán sednuv na koně uháněl za ním. Chalupník seděl ještě na tom samém místě, když viděl pána přijíždět. Přikryl suchou hroudu svým ukrutánským kloboukem. Prosím vás, tatínku, neviděl jste jít kolem nějakého člověka s uzlíkem? Tázal se pán. Ba viděl, utíkal tamhle k lesu, co mohl. Byl to zahraničák. To jsou šelmy. Což pak udělal, milost pane? Milost pán se mu se vším svěřil. I to tě proklatá šelma, takovou paní ošálit. Ale vy jste celý uhnaný, hleďte. Já bych se sám za ním pustil, jen kdyby mě někdo tady poseděl. Mám tu vzácného ptáka pod kloboukem, nesu ho jednomu pánu darem do města a bojím se, aby mi neulítl. Inu, já tu zůstanu chvíli sedět. Když toho zloděje znáte, bude vám snáze jej chytit, řekl pán. Slezl z koně a podal ho chalupníkovi. Ale za to vás prosím, milost pane, abyste pod klobouk nesahal. Pták by mohl vylítnout a já bych se naplatil. Pán sedl ke klobouku a milý chalupník se vyšvihl na koníka a jel z dary domů. Chvíli seděl milost pán a čekal, ale když čas ucházel a člověk se ještě nevracel, tu se mu to znechutilo. Myslel si, že vezme ptáka s kloboukem domů a chalupník, že si může potom proto do zámku přijít. I pozdvihne z lehonka klobouk, strčí pod něj ruku a lap. Vytáhne suchou hroudu. Proklína je šibala věčně věkův, přijde domů a nabere notného posměchu. Chalupník ale, když se k vesnici přibližoval, zdaleka už na ženu křičel. Nic se neboj, ženo, ještě nezbiju, našel jsem ještě hloupější lidi, než jsi ty.